Přeji vám hezký den, jsem už živě ve studiu se svým hostem a říkám si, že dopravu možná ještě dneska tak bedlivě neposlouchá, ale brzy začne, protože vyjíždí docela záhy na své jarní, snad nebude sněžit, turné David Koller. Je to tak? Jste potom obezřetný na dopravu, kudy, kam a jak? Naladíte se nebo to necháváte na jiných? My už jedeme, ale doprava v Praze, tu už jsem dneska zažil, ta stojí za to. Ta stojí. Za to. David Koller také bude stát za to v následující hodince u nás na dvojce. Řekla bych, že jsme otevřeli přímo tématem, že jsme skočili rovnýma nohama vlastně i do turné Davida Kollera, hudebníka, bubeníka, skladatele, zpěváka, mého dnešního hosta. A vy jste patrně spokojen, zdá se, Davide, že? Dobré dopoledne. Dobrý den. No, tak jsem spokojen. Všichni jsou zdraví a to je nejdůležitější. Nic vám neodpadlo zatím? Ne. To je dobře. My jsme tady spolu aspoň zatím ujasnili, sice jarní turné, do kterého občas sněží, tak jak si to teď jako je, tak my jsme teď někde v půlce, ve třetině. Kolik máte za sebou, kolik, kde teď stojíte právě? To nepočítám, ale tak v půlce jsme. Zhruba v půlce. Do konce dubna myslím, že hrajeme. A opravdu jako je to tak, jak jste si představovali, to znamená vyprodáno, nálada, přijetí písniček, vašeho nového alba, to, co jste chtěl, v té realitě přichází? Tak máme novou desku, to znamená, že máme co hrát, můžeme hrát nové věci a vlastně myslím si, že lidem se to líbí a ty koncerty jsou vyprodané, takže to snad v pořádku. Hmm. Tak protože to je asi vždycky trošku napínavý být ve studiu a potom to připravit na to pódium a opravdu tam ty lidi živě mít a pokaždé v jiném městě, nebo já nevím, já bych asi napnutá být skladatelem byla. I kdybych třeba byla spokojená ve studiu a ňuňala si to děťátko, tak mě zajímá ten váš pocit, když tam s tím jako poprvé lezete s tou svojí novinkou. Já vím, že jste kovanej a zvyklý, ale přece jen ne, je to nový. To se nedá jak naprogramovat, to nejsou automatické věci, že to lidi třeba přijmou ty písničky, protože někdy prostě člověk udělá něco a pak se to třeba nedá hrát, i když to je třeba dobrá věc, ale nedokázal tam člověk třeba posunout nějaký pocit, který máte z toho nápadu, když začnete, tak se v někam vytratí a zjistíte to až před těma lidma, i třeba z té nahrávky kolikrát, už je to slyšet. A zjistíte třeba, Davide, i to, že některá písnička při zachování své kvality, že si řeknete, aha, tak tahle je dobrá jako do auta, tahle je dobrá prostě do sluchátek a tahle je dobrá jako videoklip a tahle je skvělá na jeviště, že takhle se jako rozstřídějí nějak potom sami v té praxi. Já myslím, že si to řeknou lidi vždycky. To vlastně my to nepoznáme. Vy to nepoznáte. Nebo já to nepoznám, ale nějaký ukazatele tam jsou, když vlastně že děláte s kapelou, s lidma, s kterýma chcete hrát a když cítíte, že se tomu ostatní jakoby věnujou naplno, tak víte, že to třeba není klišé. Hmm. Vy teď jezdíte už 3 týdny. Umíte udělat jako, dá se aspoň poznat, já vím, že teda vyslýchám hrozně, jako, ale mě to fakt zajímá, protože sama dělám něco, co je na jevišti s lidmi. To znamená, je tam nějaká přesná reakce a prostě nějaké místo je třeba vždycky silnější, vždycky zabere, něco je vždycky trochu slabší, protože si svého posluchače najde. Tak jestli už máte jako hierarchii těch písniček teď podle těch posluchačů, jestli už víte, tak tahle ta je vždycky teď už tutovka, tahle je druhá. No tak máme setlist, jak se říká u nás. Máme pořadí písniček daný, to vlastně moc neměníme. Možná, že někdy se třeba kvůli světlům se něco vymění, aby to mělo i dynamiku vlastně jakoby teda světelnou. Ale jinak to je pořád stejný a dost o tom před tím turné vždycky přemýšlíme, před tím koncertem, jak to postavit, co bude na konci, čím se začne a kde budou ty nejtvrdší věci, aby jsme někoho nesmetli hned na začátku, tak se to nějakým způsobem musí pochopitelně udělat ta dramaturgie toho koncertu. Tak čím začínáte to vaše turné, abyste ty lidi hned nesmetli, ale přitom je jako navnadili? Začínáme tím, čím jste začali vy a co je první písničkou vlastně na tom albu. Spokojená. Ano. No, my se za chviličku k tomu albu dostaneme detailně. Já jsem si ho celé poslechla, já jsem si ho poslechla dvakrát včera večer a poslechla jsem si ho dneska ráno. A já nevím, jestli to tak máte vy ve svém životě. Já mám fakt písničky, které potřebuju jako na večer. Že jako miluju, že jsou dobrý na večer. Prostě nevím, do auta na večer ještě. Jako noční Prahou nebo dálnicí. A hodně těch vašich je. Těší vás to, tahle informace od jednoho subjektivního. No, v autě na večer úplně paráda. Protože jsem jako si s tím tak hezky jela. No, já si muziku vlastně v autě, když si
takhle, měl jsem dvě bouračky a vždycky jsem tam měl osolenou nějakou muziku, prostě tvrdou a nahlas, takže já si vlastně to, co mám nejradši, tak si v autě radši nepouštím, protože pak jsem schopnej si to pustit nahlas hodně a vlastně jsem trošku mimo realitu. No, mimochodem, to možná ty písničky už jste si potom nikdy nepustil. Víte, které to byly, když se to stalo? Pamatujete si je? Že když ji někde hrajou, řeknete, to je ona? Já nevím, to byla taková rána, že jsem zapomněl vždycky. No, což je možná lepší, že by ty písničky byly jako prokletý. Já bych teda nechtěla bourat vaši písničky. Ne, vím, co to bylo. Poprvé to byl Bruce Springsteen. Chudák. A zpíval... To bylo zasněžená silnice, jeli jsme z nějakého vojenského újezda s Leškem Semelkou. A protože manažer tenkrát propil papíry, tak jsem řídil jako nejmladší v té kapele já. A jelo se z posledního koncertu nějaký šňůry po vojenských posádkách. A bylo to 1. ledna, tak v 10 večer, neprojetá silnice v nějakém vojenském újezdě. A já jsem prostě byl neskušený řidič, a šláp jsem prostě v tom sněhu, který a hrozně sněžilo, šláp jsem na brzdu a spadli jsme střechou do takového koryta řeky. A vylítnul ten jezevčík, to se říkalo těm vednám vlastně, kde byl kazeťák nebo CDčko, tak ten jezevčík vylítnul s předním oknem a hrál tam Born on the USA z toho sněhu a po nás tak benzín, to bylo fajn. To je teda obraz, je z nějakého opravdu jako, nevím, jak žánrově zařadit filmu, ale já jsem se ptal spolu hráčů, jestli jsou celý, no. Nic se nestalo. Vy jste byl celý? Jo. Všichni naštěstí. Tak takhle, pojďme si zahrát Herbieho Williamse. Jak si David vzpomněl najednou? Vypadalo to, že ne. Nevím, jestli chcete i k té druhé potom, uvidíme. Ne, to byla větší rána ještě, to se nepamatuju. Já se s Davidem Kolerem poradím, třeba si během Herbieho Williamse vzpomene. A nebo půjdeme k tomu albu. Tak my tak docela bezpečně posloucháme hudbu a Herbieho Williamse s Davidem Kolerem. Nemusíme se bát, že bychom bourali. Nemyslím si taky, že David Koler přišel povídat o svém albu v době, kdy má turné už současně, kdy už žijou na jevišti jeho písničky, jak jsme si říkali, že by zrovna chtěl povídat o bouračkách. Takže já vás nebudu trápit tou druhou. Sám jste stejně naznačil, že si z toho moc nepamatujete. Ale spíš mi to vede k jinému, když člověk takovou věc zažije ve větší či menší či větší míře, to chci říct, jako u vás. A je hudebník, který jezdí na turné, to znamená, to auto je jeho druhým domovem pomalu, možná třetím po jevišti a domově, tak nemá potom strach do toho sednout. Spíš mě zajímá, jestli jste tam neprožil nějaký mezičas, kdy jako jste řešil, já třeba odjezdím vlakem. No tak já vlastně málo kdy jezdím na koncerty, že bych si řídil, buď to mě vozí kamarád, anebo jezdím s kapelou. A to se nevylučuje ta otázka. Tím spíš, že to nemáte v ruce. Protože vlastně se trošku špatně soustředuju, když jedu, mám ten koncert večer a vlastně nedokážu se úplně, není to, to je ta kombinace, není dobrá řízení a to, že jste vlastně soustředěný už na něco jiného. Tomu rozumím. A věříte teda těm řidičům, nemáte strach, myslím, a priori z auta? Bojím se v autě, se bojím strašně moc, fakt. To je strašně nebezpečný. No právě jsem si jako po těch dvou boračkách bych se fakt bála. To je jako je přirozený šok a blok. No takže tak, koncert je silnější. Magnet. No, tak jako, ale tak nejezdím jenom na koncerty, používám auto pochopitelně na všechny možný účely. Dneska třeba jako deštník. Tomu rozumím. Pardon. Nevím, jestli se to smí, jestli to není ve vyhlášce. Ale že se nesmí jezdit bezcílně, že? Fakt? Myslím, se nesmí jezdit bezcílně? Myslím, že ne. Tak to mě zavřou. Jo, se jdete pro večer. Davida Kolera, jdu se mnou. A tak cíl je poslech hudby je cíl. No přesně. Mimochodem, když jsme spolu mluvili před 2 lety, tak jsme vlastně lehce mluvili o vlastně v té době takové sérii singlů a vy jste tady poměrně jako spíš vylučoval, že by z toho bylo album. Připouštěl jste vinyl. A máme tu vinyl, máme tu album, máme z toho turné. Kde byl ten bod zlomu? No tak najednou pravděpodobně je to nějaký logický vyústění toho, že jsme měli asi 6 písniček hotovej s kapelou a v šuplíku jsme měli další 4, tak jsem si říkal, že vlastně
jestli chceme si zahrát na jaře turné před půl rokem, tak že by bylo dobré to vlastně zabalit do alba. A vozit sebou a tam to mít třeba pro ty posluchače. No, protože vlastně znova na to můžete jakoby udělat nějaký PR. Ano, které teď děláme. Které teďka děláme nenápadně. A můžete k tomu udělat vlastně nějakou reklamu, že teda, protože si toho vlastně ne všem těm písním se dostávala nějaká publicita, proč taky. Ale dělali jsme k tomu třeba videoklipy, takže jsem se snažil, aby to vlastně, protože mám pocit, že dneska je všechno takový, že musí to být jakoby vidět, že hodně muziky si pouštím třeba já taky na YouTube třeba. Mm-hmm. Jo, takže když tomu člověk dá nějaký obrazový stvárnění, tak se tím trochu, myslím, přiblíží jakoby těm posluchačům. V té dnešní době. Což je taky možná unikátní tím, že nejdřív byly singly ke každému klip, že teď máte album, kde je u každé písně klip. To tak přece taky nebylo, ne? Vždycky. Ne, to nebylo. To je vlastně opačný gard tím pádem. Ještě teda dvě písně nás čekají, že jim dáme obrazové stvárnění, ale... Kterým tam... chybí? Které nemají? My jsme se chtěli. Mm-hmm. Tak to je taková tvrdší věc. To myslím, není pro váš formát. Ale je tam vlastně, ono to má takový tempo, tam jako sekvencer analogového syntetizátoru, nebo několik, a má to takový tempo vlastně, který, že jsem si říkal, to by bylo pěkný ve vrtulníku. Mm-hmm. Tak se to snažím dát dohromady teďka. A myslím, že už to mám. A potom poslední vlastně Michal Ambroš nám napsal poslední píseň, než odešel. A to bych chtěl udělat nakonec, je o egu. A tak to uděláme, myslím si, tak před podzimem. No, mám tu několik na vás otázek. Pojďme si pustit vaše pouta. Jste pro? Dobře. A pak vám je položím. My bychom možná měli ještě s Davidem Kollerem, mým dnešním hostem, říci, že tedy album, vlastně, o kterém se mluvíme, či kolem kterého se to točí, a toho turné, se jmenuje LP23. Ano, římskými číslicemi, to bychom asi měli jak přeložit, ale to se dá samozřejmě najít. Vy jste mě tam, jako jste mě vlastně inspiroval, pochopila jsem z vašeho povídání, že teda i vy jste tím, tou myšlenkou potom, nebo vy jste nositelem myšlenky, jak se stvární ten klip. Ne, to znamená, ne. Nebo ne, protože jste říkal, mě napad vrtulník, tak jsem měl dojem, že vy jste teda i iniciátor. Jako, tak. Vlastně já, když mi někdo přinese scénář, tak já z toho nepoznám, nikdy nemám takové schopnosti, abych z toho poznal, jak to dopadne, nebo jak to bude vypadat, protože tam je spousta lidí, který sedějí za svýma mašinkama, ať to je kamera, nebo střihací pult, nebo obarvování toho videoklipu, a konec konců ten scénář a režisér, vlastně u té první skladby, co jsme hráli, to si tý spokojený, tak Ondřej Drábek vymyslel, že tam jako žárlivý vztah, a vlastně na tom konci toho klipu to vypadá jako, jestli jsem mi náhodou tu osobu jakoby nezavraždil, takže jsem byl docela překvapený. Ještě jsem mu říkal, jestli nemá jako něco jiného v záloze, a on, že to takhle jakoby cítí z toho textu, a mě to teda nikdy nenapadlo, takže je to zajímavý vlastně s těma lidma, vlastně, který dělají tu obrazovou složku s těma režisérama vlastně a s těma scénáristama, se na to koukat, co si představují pod tím vlastně příběhem. No, tím mi právě vlastně v zásadě už jako by odpovídáte nebo otvíráte to téma, protože to jsem si myslela, že vy jsi jako autor té písně, spoluautor, samozřejmě někde je hudba, někde někdo jiný je text, ale jako jste ten, kdo to interpretuje a je tam prostě podepsán pod tím, tak nemůžete říct, no takhle jsem to nemyslel, koukej donést něco jiného, vy to prostě akceptujete. No to akceptujete. Jsem mu taky řekl, no. To jsem mu řekl, ale on nakonec jsem to ještě konzultoval s kapelou a Adam, můj syn, mi říkal, hele, tak to udělej, to bude dobrý. No tak jsme do toho šli, ale vlastně jakoby ten můj, to jak to vyznění té básně od Jáchyma Topola, tak to je pro mě úplně jiný. No a původně, než je klip, než přijde někdo prostě se svou interpretací, kterou buď vezmete, nebo nevezmete, nebo po konzultaci vezmete, a chápu, že je třeba zajímavá, posune to dál, rozumím tomu, tak původně jsou ty písničky z většiny vaše vyjádření, vaše výpověď? Než je u toho ten klip, pojďme teď dát pryč ty klipy. Jste tam vy hodně?
No tak jako myslíte, jestli já bych to nemohl zpívat, kdybych si v tom neudělal nějaký svůj příběh, nebo kdybych si to nějak nevyložil po svém, to si nechávám pochopitelně pro sebe, to je jako když čtete básničky, tak to je taky jakoby váš příběh v té básni. No to já si právě myslím, protože to z vás cítím, já jsem včera v tom autě logicky neviděla ty klipy, že jo? Jako, protože jsem řídila, to jenom bylo policii jasný. Já jsem to ještě nekoukala na video. A měla jsem pocit, že vás slyším, že mi něco o sobě povídáte. A to taky nechme stranou i mojí interpretaci toho, to je ta vazba s tím. S tím zpěvákem a s tím textem. Tak jestli pak ten klip vlastně, jako čím pak pro vás je, jestli teda není rušivej toho pocitu, nebo je prostě poslaný mezi lidi tak, aby je chytil, ale vy si tam někde jste schovaný. Mně to přijdou jako dva různý světy, ten videoklip. A když jsem vás prostě jenom poslouchala. To je jako kompliment. Jo, děkuju. No, já nevím, já nejsem herec, že? Takže tam prostě člověk může hrát tak maximálně trochu sám sebe, ale je to povolání jako každý jiný, takže to jakoby dostat se do nějaký role, nevím, jestli dostatečně umím, tak se jako snažíme, ale jsem taky rád, když to ty videoklipy, když třeba nejsou o mně, třeba když jsou i a chci, aby tam byla kapela, nejenom ten zpěvák, ale prostě, aby z toho měli radost všichni, aby jsme se tomu pak mohli třeba společně zasmát. Mm-hmm. A to je která třeba, kde je takhle, že vás to společně se na tom zasmějete, je tam ta kapela, která je takhle pro vás ta blízká z těch nových? No, tak ten poslední Bodlák, vlastně to se točilo vlastně na... s automatickýma světlama, které jsou vlastně v kterýkoliv okamžik a byly tam asi 3 nebo 4 kamery a jedna byla na takovém tom Segway, jak ten člověk má, vlastně stojí na té dvojkolce a jezdí dopředu, dozadu, úplně nepochopitelně to ovládá a ještě má kameru a jezdí mezi váma a teď se to točí třeba 20krát, já nevím, celá ta písnička, ale vždycky to má úplně stejný světla na milisekundu, to znamená, že ty střihy jsou vlastně z jakýkoliv kamery a z jakýhokoliv větí té kamery jsou vždycky stejný, protože v ten okamžik, kdy se to střihne, tak ta jiná kamera má úplně stejný světlo, takže z toho vznikne taková vlastně jakoby záznam, z toho vznikl a vypadá to, že to je najednou a je tam ta kapela a ta kapela hraje, to mi přijde jakoby nejpřirozenější pro nás. David Koller má nejenom své turné hudební, ale má takové turné PR-ové také, ale my máme takové nenápadné, doufám, že se necítíte úplně jako na PR akci, ale že si prostě povídáme o vaší tvorbě. Tak já ještě tam jenom zůstanu jednou otázkou, jsem zvědavá, jakožto vaše posluchačka, ty je velmi čerstvá. U spoustu věcí, já vám to říkala, jsem bez vidění klipu cítila vás, právě nějakou vaši výpověď a nechme to viset ve vzduchu, tak prostě posluchač, interpret, co si vzniká. To, co určitě i na koncertech, ale je to třeba intimnější. Kam mám zařadit Vězenkyni? To kopit asi nejste vy. No, nebo se třeba moc pletu? Jako mě ten příběh mi připadal tak těžkej a že jsem si sednul prostě ke svý oblíbený akustický baritonový kytaře a vlastně začal jsem si to tempo nějak jako představovat a vlastně je to z těch písniček, kde ten prvotní nápad prostě je za těch 5 minut hotovej, no. Mm-hmm. Že si to prostě zahrajete, máte puštěný mikrofon, nahráváte to a vlastně pak už jenom hledáte aranžma. A prostě víte, že to je ono. No, tak to téma domácího násilí je prostě hrozně těžký a to, co mi vlastně Jáchym Topol, když mi dával ten text, tak říkal, že byl 48 hodin zavřený za totáče Bartolomějský po nějaký manifestaci proti vlastně tomu režimu a tam viděl a slyšel teda hlavně, jak si na dvoře při procházce povídají vězenkyně o tom, že tam mají novou holku, která vlastně zabila svého tátu a vlastně čeká teda jakoby na přesun asi k
soudu nejdřív a potom do basy a vlastně vytvořil ten příběh toho, té hrůzy, že ten člověk vlastně v té base nakonec vlastně je rád, že tam je, že to má za sebou všechno. Děkuju za jaksi, teda, rozvinutí tohoto tématu vězenkyně, abychom nevyděsili posluchače, tam valná většina, ne, ale je to krásný text a krásná skladba, jenom říkám, je to jedna z mála, řekněme, jakoby ženských témat, byť je to, nelze takhle rozlišovat, téma vězení a násilí se může týkat jako čehokoliv, ale abychom potěšili, tam jich totiž spousta je a mě to vlastně bylo moc milý. Pořád té vaší rockerské tváři a vyznění, je tam jako spousta věcí o lásce. A o lásce jako starší, zralější, lásce teď, tak já nevím, co chcete říct k lásce? Je to takové sympatické, že o ní zpíváte, tak jako vlastně hrozně něžně v tom plášti. Tak já nevím, tak teď to tak dopadlo, vlastně ty témata, které jsou kolem nás, tak o těch se mi moc zpívat nechtělo už. A tam zůstala láska. To je spíš nenávist. A myslím si, že tohle je takový, jakoby, a zpívat vlastně o těch politických třeba věcech mě to opravdu už nebaví, protože je toho moc kolem nás. Myslím si, že všichni toho mají dost a když jdou na koncert, tak se chtějí bavit, nechtějí tam být tepaný. Jak je to hrozný všechno, ne? Okolo třeba, nebo někde. Naštěstí tady je to v pohodě, ale je to blízko. A tak asi podvědomě i vlastně jsem si vybíral, no vědomě jsem si vybíral, dostal jsem třeba nějaký text na stůl, který byl zaměřený jakoby na nějakou invazi ještě předtím, než nějaká invaze byla. A nechtělo se mi to zpívat, tohle je, ty vztahy, to je, to stejně to řešíme každý den, takže to je příjemnější daleko. Tak je akorát samozřejmě hrozně roztomilý, když člověk slyší písničku Bodlák a vlastně si tak jako přemýšlí, jako co teda jste chtěl říct a co z toho, jako jestli jste to teda vy, nebo jakoby co. A vy pak někde řeknete, že no, to je písnička o lásce. Jako, že se označíte jako Bodlák. Jako k tomu tak člověk dospěje, jo, věkem. No ne, no tak nějaká metafora, pochopitelně, ale vidíte tam na tom rumišti prostě někde. Kde vidíte na tom rumišti veškerý ten plevel a z toho rostou ty krásné bodláky a vlastně si uvědomíte, že to, co cítíte, tak to je o vaší ženě Aničce. Tak já myslím, že teď je na čase to pustit. Vy jste to řekl tak hezky, že teď už to můžeme jenom zaspívat. Jo, teda ne my dva, my si vás pustíme. Díky. David Koller na dvojce. Tak už jenom malou chvilku máme na povídání s mým dnešním hostem, hudebníkem, bubeníkem, zpěvákem, skladatelem Davidem Kollerem. A povídáme si, stále se to točí kolem tedy LP23, což by mohlo být, že léta páně 23, ale taky nám tam říká LPčko. Teď to chci říct, jsem ráda, že to máme na stejno. A já k němu taky směřuju, protože vy jste udělali i ten vinyl. To bude samozřejmě z nějaký asi možná i nostalgie, ale kdybyste teda držel v ruce, nebo i toho retra, které se vrací, myslím, ale myslím, i u vás to bude asi blízký. Kdybyste držel v ruce nějaký svý první LPčko, vzpomenete si, jaký jste první slyšel v životě. Vzpomenete si, jaký příběh prostě ze života s jakoukoliv první točící se deskou? Jistě. To byl single od indické firmy Dum Dum, který přivezli rodiče mýho souseda a s ním jsem to směnil za pytlík fazolí, protože on rád střílel po baráku a z okna po lidech fazole flustrubkou. A on mi dal mi tenhle ten single, teda vyměnil jsem s ním ten single a na takovým malým kufříkovým gramofonu jsem slyšel poprvé píseň Honky Tonky Vim a Jumping Jack Flash a to mě úplně změnilo. To kolik mi bylo? 9? 11? 11. To mi změnilo život. A pak už někdy přišly ty bubny, nebo ty byly pozdějc? Jako byl to tenhle ten oslý most, nebo? Ne, jsem hrál na trubku ještě, ale... Jste hrál na trubku v té době. Ale bubny už tam byly, vlastně brácha můj hrál na bubny. Tam už tako lítalo. A jsme hráli spolu. No. Prosím vás, já mám otázku od svých kolegů, kluků, co vás poslouchají. Já jsem se jich ptala, na co by se vás zeptali.
A je fakt zajímalo, což mě zaujalo, jestli je důležitý, z jakého dřeva jsou paličky. Je, je. Ono, jako tady se hodně vlastně za to táče se nedali koupit pořádný paličky a dělalo se to tak jako soukromně někde. To byl habr, což není jako špatný dřevo, ale nesmíte to přerazit, protože on se točí ten habr, když roste. Aha. A je to vlastně jakoby ty léta nejsou vertikálně, nejsou prostě po to, ale jsou prostě přes tu paličku, takže to, když to přerazíte, tak se to může docela ostře jakoby vám někde zabodnout do obličeje třeba, takže se hraje na hikoru. Mm-hmm. Hikora je asi nejlepší dřevo na paličky. Tak. A nebo jsou i teda i lehčí materiály, hikora je taková tvrdá a tuhá a nedá se to zlomit. Ale pak jsou na jazz se používají ještě jakoby javorový třeba. Tak moc děkuju. Já věřím, že jako kluci poslouchali, i teda pro mě velmi zajímavá i otázka od nich a i vaše odpověď. Abych se zeptala možná už pomalu na závěr, podle toho, jak dlouhá bude vaše odpověď, ale vaším textem, co máte pod kopyty příštích dnů? Teď v nejbližší době, třeba i dnešního. Tak zítra hrajeme čtvrtý koncert Jazz Doku. To ten pražský, jak jste říkal, že máte ještě tu pražskou linku. V pátek takovou. Další, to doufám, že to přežiju. A pak příští týden máme koncert v Chomutově a v Aši. V Aši se nás trošku zlobí, že jsme jim to dvakrát změnili, tak tam asi půjdu všem potřást rukou, až půjdu dovnitř, že bych je tam přivítal. Protože jsem dostal nějaký rozhovor, kde mi to vyčítali, ale já jsem za to nemohl. Protože my jsme minulý týden hráli s Lucí v Košicích a den předtím jsem měl hrát v Aši. To je trošku opravdu, od sebe, no. To už je trochu daleko, jako. A nejenom pro mě, ale pro tu techniku, jako, která je vlastně... Když jste řekl, snad to přežiju, lehkou to doušku, tak změnil se hodně váš způsob, řekla bych, prožívání přípravy koncertu a po koncertu. Vypadá David Koller dneska jinak, než bychom ho viděli třeba před 30 lety? Než v pondělí. No tak ty koncerty, když jsou za sebou, 5 představení za sebou, je prostě, to je, jako si myslím, takovej vtip od mýho manažera Jugiho, který mu říkám, nesmíš dělat víc koncertů než 3, maximálně 4, tak jich udělal 5. A vždycky mi říká, že jsem to chtěl, tak... Jako 5 bez pauzy, to znamená v týdnu, jako 5 zase, to je dobře. Ale, takže se opravdu připravuju a chodím spát. No, takže dneska, až vemu dítě ze školky, tak si půjdu s ním hajnout. To je krásný, to vám moc přejeme. No dobře, tak já nevím, dáme asi úplně poslední a pro mě docela důležitou otázku. Tady z toho alba, o kterém jsme dneska mluvili, cítíte tam ne ve vašem srdci, ne u posluchačů na koncertě, ale cítíte tam rádiový hit? A nebo už vám o to vůbec nejde? Tak pochopitelně jsme rádi, když to nějaký rádio nám tu písničku zahraje. No my vám hráli. A vy jste hráli, dneska 3. Jsme hráli. Ale neděláme tu muziku kvůli rádiům, ale pochopitelně nějaký písničky jsou k tomu blíž, takže těm formátům vlastně to vysílání FM nebo digitálního DAB, ale já nevím, no tak jsme rádi, když to někdo hraje, ale neděláme to s tím, aby jsme, protože to je taková cesta nebezpečná, že se snažíte vyjít vstříc někomu a vlastně může to být potom jako pejsek s kočičkou, anebo je to někde, ty žánry jsou tak vyspecifikovaný, že vlastně potom zníte jako každý druhý a vlastně možná to ani není vaše, možná to je kopie něčeho, na co jste už zapomněl, že není vaše. Já musím říct, že vy opravdu nezníte jako někdo druhý. Zníte jako David Koller. Děkuju, že jste tu tak celou hodinu s námi byl. Tak až se vám daří. Vám taky děkuju. Děkuju. Naším milým hostem byl hudebník David Koller a zítra spisovatelka Michaela Klevisová. Krásný den. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.